Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Jak správně tušíte, dneska to bude o Miatě a do jisté míry o tuningu. Začnu malinko tím, že vám prozradím, co se mě vlastně všechno urodilo v palici. Kdo mě znáte díl nebo mě znáte osobně, tak víte, že mívám spoustu veselých nápadů a jeden z nich se týká tohohle vozu. Začalo to vlastně tím, že jsem si na to auto nechal osadit nový kola, respektive nový. Já jsem si koupil kdysi v Anglii, když jsme byli lovit anglického fana, tak jsem si je koupil v MX-5 Restorers, použitý, okopaný, vošklivý, hnusný. A byli v tomhletom stavu. A já jsem našel kluka, který je dostal do tohohle stavu, do toho výsledného. Našroubovalo se to všechno na auto a vypadá to aspoň podle mého skvěle. Pokud se mnou nesouhlasíte, pojďte se mnou dohadovat do komentářů pod video. Mimochodem, kdybyste chtěli kontakt na kluka, který z této hruzy udělal tohleto, tak mi zavolejte, budete mít v popisku můj telefon. No a když to auto bylo už takhle osazené na těch kolech, tak jsem si říkal, to by chtělo možná ještě malinko k zemi, možná. A říkal jsem si to spojím s novým podvozkem, protože to auto má nějakých 87 000 km ke dnešku a ten podvozek, jsou tam nižší pružiny, ale ty tlumiče už prostě nejsou co by. No a protože mám rád jako veselý nápady nebo rád je vytvářím, tak jsem začal tím, že jsem se koukal po skutečně jako špičkových tlumičích. Tady vidíte screen, tohle je varianta, kterou jsem si říkal, že bych jako možná. Pak jsem si říkal, že bych vlastně, že to půjčovací auto, kterýmukoliv z klientů, co si tuhle Miatu naši půjčuje, se může něco přihodit a odepsat auto za vysoké peníze a ještě s novým provozkem za vysoké peníze, že se mi úplně nechce a navíc to auto nechci používat úplně na track day a tak, na to mám Miatu jinou. Tak jsem chvilku koumal, jak bych to vyřešil, že to auto chci mít nízký a chci tam nový podvozek. Až jsem si říkal, OK, tak prostě použiju levnou variantu a to je tohle. Ano, ta Technics pravděpodobně ve spoustě z vás bude rezonovat. No nicméně jsem si říkal, že za nějakou osmičku i s dopravou to nemusí být ve skutečnosti úplná blbost, minimálně v porovnání s těma olincema. Byť ty olinci jsou za A kvalitní asi výrazně, štelovatelný nahoru dolů, tuhostně a tak dále. A ty TAčka to je prostě jenom, jsou nový tlumiče s nižšíma pérama. Potom ale mě jako youtubera oslovila tahle company a řekli, hele, my bychom s tebou chtěli spolupracovat, pojď si něco vybrat k nám na shop, pojď to vyzkoušet. No, tak jsme se na něčem dohodli a za 4 dny přišlo tohle a z anglického e-shopu. Odkaz, tady ten odkaz. A fakt to přišlo za 4 dny, což je pecka, byť to je čínský produkt, jakože to neletí kontejnerem 14 dní až 54 měsíců z Čínska, ale mají sklady v Evropě podle všeho, jinak by to nestihli mi doručit. No, tak jsem si říkal, že to vyzkouším, respektive, že vám ukážu, jak to vypadá, narvem to na auto, já s tím chvilku pojezdím a pak si řekneme, jestli to je chytrý rozhodnutí nebo není, protože tohle v této krabici stojí tolik. A oproti těm TAčkům za tu stejnou cenu, jo, tak jsou vejškově stavitelný a jsou ještě ke všemu tuhostně stavitelný. A aby toho pro vás nebylo málo, tak v popisku, nebo tady vidíte na obrazovce, s tímhletím kódem, když na tom e-shopu si budete něco vybrat, tak ještě máte 17% slevu. Což to dostává do cirka těchto čísel a to samo o sobě už je velmi zajímavý, zejména vzhledem k tomu, že to je štelovatelný prostě na všechny strany. Co nevíme v jaký je to kvalitě, nevíme, jak to bude fungovat na autě, jak se to bude nastavovat a tak dále. No a to odstartovává vlastně takovou malou sérii. Dneska se podíváme do krabice a pozvu Janka, rozkoumáme to, rozbalíme to, narveme to na Miatu a za pár dní si natočíme video další s tím, jak se s tím, podle mého, s tím autem vlastně jezdí. A mimochodem v té krabici ještě je takový jedno malý překvápko, ale to si nechám za chvilku. Tak se pohodlně posaďte a jdeme na to. Jo a sponzorem tohohle videa je e-shop s prémiovou autokosmetikou Mastersons.cz. No a když do objednávky zadáte kód Cestuj klasikou, tak dostanete 10% slevu. Janek, GoPro, abyste měli záběr i tak. First person, počkej, zapneme GoPro. Tak, GoPro. Tak konej. Tak provedeme řez. Já jsem fakt zvědavý, protože v poměru té nákupní ceny a těch parametrů, který to má minimálně v té inzerci, to vlastně vůbec nevypadá blbě. Ano. Doufám, že jste napjatý.
Já se úplně načatá. Jsi načatá. Jo, tady udělám takhle záběr. Drama Queen. Jo, než mě budete hejtit, že ta krabice je špinavá, tak já jsem ji asi 3 dny vozil v Mercedesu, v dodávce, takže ano, je špinavší. No, tak. OK, tak. No. Jo, tak zatím polystyren, jo? Kdyby tam byla bublinková folie, jak bych měl večera. Mám rád bublinkové folie. OK. Teď přichází ten drama. Ty vole. OK. Hele. Na uháčku bude za fréra. Jo. Hele. Počkej, tady je nějaký návody, nějaký to. Customer service card. Customer service card, focus on performance. OK. Jsou tady nálepky? Jo, Jsou jsou. nálepky, nevím. Tady Nejsou. nějaký obrázky. Tady jsou štelovátka, protože to je štelovací do véšky. Ale mají to pěkně v takové obálečce. Aha. A já bych tady měl... počkej. No. Je tady i vzkaz. Dear customer, your satisfaction is our top priority. Hejty na Lukáše za jeho angličtinu. Hello 3, there. 2, 1, dolů. Hned. We hope you enjoyed the shopping experience with the Max Speeding Rods. All our products are fully warranted against any manufacturer defect. For any problem, please contact us. At service.maxspeederings.com we will solve your problem with 24 hours. With 24 hours. Jinými slovy nám naznačuje, že jsou šťastní, že jsme si objednali. Jsou rádi, že jsme u nich nakoupili a jsou v pohodě s tím, že když se na to rozletí, tak tady píšou we will solve your problem within 24 hours. Which means... mají ochotný customer service. OK, a počkej, a tohleto, kdybych to dělal já, tak se pořežu. No, proto dělám rukama já. Já umím jenom řvaní do internetu. Open it. Nápověda? No, že to tady. Aha, dobře. Merkur? Počkej. To je tak. To je tak. To je tak. Dobrý, no, tak tihle tam spousta, bych si typal. Dobře. Okay. Tohle je díl, který všichni my aťáci nezbytně nutně potřebují ke svému spokojenému tunerskému štěstíčku a k racing performance vnímání svého kabrioletkového světa, včetně mě samozřejmě. Se to bere ven. Ano, Janku, je to? Okay. Už tam nejsou. Jsou. Jsou tam ještě. No. Tak, dobře. Ještě něco. Tak, no a co to je? Dobře, budeme věnovat pozornost tomu, proč tu jsme. Vypadá to jako nějaký náboženský relikví. Co myslíš, to je? Počkej, to je nějaký hlavolom. Nic není. Jo. OK, tak tohle si necháme na závěr videa, tak to prosím tě odborně nainstaluj zpátky do krabice. A i tady s těma věcma. Tam ještě něco je, Horste? Jo. Introductions. So, přečíst znovu? We will solve your problem within 24 hours. Takže po druhé to samé. This is not a problem, this is what it is, what we want to. Miyata happiness included. Don't you think? Já vím, co to je. Co to je? Bude short shift. Yes. OK, přátelé, ano, tohle je čínský short shift. Tady s tím vším. Ale jako... Quality of build, co si myslíš? Nepřijde mi to špatný, ale to chvíli vydrží, není to z plastu. Teď to do krabičky. Teď bychom měli každý vzít jeden ten tlumič a vítězoslavně ho zvednout na hlavu a říct heureka, nebo jak se to dělá? Sleduješ nějaký unboxingový youtubery? Nic ne. Já právě taky ne, že jestli to děláme špatně, tak nám pište do komentářů, jak se to má dělat. Děláme to podle sebe. Jo. To znamená, každý si vezme jeden tlumič. Jo. Lehký to není. Ty vole. OK. Jako v zásadě by mělo jít vlastně o tu nejlevnější možnou variantu nějakých nastavitelných lehce performancingových tlumičů, které by měly poskytnout aspoň nějaký měly by zážitek. být nahoru dolů, tady tím, tady takhle tím, a tady tím, když se bude točit, tak i tady tím, tak by měly buď být měkší nebo tuhší.
si myslím, že... Ale tohle? No jasný, ono se to totiž takhle dá. Já to možná teďka rozbiju, jo, ale... Si něco vyletí? To bude čistě konzole pro uchycení. Jakoby dolní uložení. Počkej. Je trošku otázka, jako z čeho bude, z jakého materiálu bude ten závit, viď? Že to bývá nejzásadnější. Na druhou stranu je dobré, že nevidím, že by to bylo ještěné červíčkem. Jída. Není to ještěné červíčkem, jak bývají jako zvykem u těch levnějších, ale jsou to kontramatky, což je fajn. Takhle to vypadá. Jsou tu kontramatky, což je fajn, protože u nich je menší pravděpodobnost, že dojde k poškození toho závitu, když někdo zapomene na to, že ten červíček je tam zašarobovaný. Počkej, teď bych to měl nasadit. No, na. A já vám ukážu. Tady ten. A Janek to stihl samozřejmě umazat těma svými pacičkama, my vidíme. Jaký máme první dojmy? Já jsem jako, hele, tohle vychází, jestli to říkám dobře, na nějakých 7,5 táců. Tady ta krabice. Jako vzhledem k Poslevě s kódem CKK. Minimálně jako opticky to působí dobře. Jako nepůsobí to vyloženě lacině na první pohled. Jo? Není to takový to, že bych to chytl do ruky a řekl si, to je jasný, že to je levný. Tak to jako ne, úplně. A vypadá to... Mimochodem se hrozně líbí barvička. Není to sice žlutá, ale když se podíváte na ten e-shop, tak mám pocit, že těch barevných kombinací tam je víc, jakoby ve stejné kvalitě. S tím, že tohle by měla být ta nejvyšší řada, která umí i nahoru dolů, i tuhost. A zároveň jako i to zpracování, nejsou tady viditelné žádné nedokonalosti po obrábění na první pohled, takže to vypadá, že to není takový to, co odpadne bokem při výrobě nějakých kvalitnějších tlumičů a prodává se to levně. Dokonce i matička vypadá jako matička. Je vidět, že ta značka se nestydí za svoje jméno, takže to tady prostě plácne. No. Jako už jsem viděl tlumiče levný, kde to tam napsané ani není a nejde z toho nějak rozklíčovat po nějaké době, co to vlastně teda bylo za výrobce. Ale myslím si, že je trošku jako méně šťastné lepit nálepku, spíš bych tam ocenil nějaký vyražený název, aby to právě bylo poznat po té další Co se těch parametrů týče, tak na pružinách je 70.5x12/180/7. Vůbec nevím, co to znamená. Ono totiž v těch vyšších řadách takovýchhle coiloverů, což tomuhle se říká coilovery. Proč se tomu říká coilovery? Protože jsou to kompletní sady. Protože to má i horní uložení, je to celý takhle montážní prvek. No a abych se vrátil k začátku videa, když jsem říkal, že jsem přemýšlel, kudy se na podvoz, při výběru podvozku na tenhle vůz ubrat, tak myslím si, že výsledkem téhleté série, to budou minimálně 2, možná víc, uvidíme, tak bude zjistit, jestli levní coilovery jsou lepší než žádný coilovery. To znamená, budeme porovnávat. Ty jsi s tím mým autem jezdil teďka nedávno, měl jsi ho půjčený na chvilku, byl jsi ulapený několikrát v Brně, jak lítáš jako Janek v Miatě. Děkujeme všem fanouškům, co poslali všechny fotky a co si tě všimli. Takže víš, jak mizerný ten provoz je reálně teďka na tomhle autě a i ty budeš ten, kdo potom divákům prozradí v různých nastaveních tuhosti a výšky, jak se ti s tímhletím podvozkem pod 10. Já teda vlastně vůbec nevím, co tady je, ale typl bych to na nějaký styl právě TAčko v tom smyslu, že je to tvrdý a je to uskákaný. Jo. Neumí to tlumit. Já popravdě nevím, co tam je, to zjistíme, až to vybalíme a sundáme. Já se domnívám, že tam jsou sériový tlumiče a už opotřebený a nějaký nízký péra. To všechno vidíme. Vy si běžte pro další bramburky a my to jdeme rozebrat. Já to jdu rozebrat. A já ti to budu natáčet. Tada. No, tak z tohohle přímého porovnání je vám, myslím, víc než jasné, že moje auto skutečně nový tlumiče potřebovalo. No a jak teď budeme postupovat v rámci nastavení nějaký defaultní výšky? To nejsme schopni odhadnout, protože nevíme, jaký je rozdíl v pnutí těch 2 pružin. Takže i když budou nastaveni na stejnou délku, tak ve výsledku můžou být jinak vysoko. Tak jak to děláme? Teďka, jako řekl bych, že tyhle budou tvrdší, si myslím. Takže si myslím, že teďka, jak to je, tak by ta výška měla být pravděpodobně srovnatelná. Takže to necháme v továrním stavu, jak se to vybilo z krabice, jinými slovy. Jo. Aby zároveň lidi věděli, jestli když jim to přijde, tak jestli s tím mají něco dělat. Protože toto bude jako cenná informace pro lidi, kteří se na to chcou kouknout. Že? OK. Tak to se dá točit rukou, ale jak přesně to funguje, teda nemám tušení. Já bych s tím, počkej, aby jsme se trefili do toho, jak to utáhneš, tak
Asi bude podle toho přepouštět vzduch z toho tlumiče. Aha. Mělo by to mít 24 poloh. Jako já osobně nemám zkušenosti s tuhostně nastavitelnými tlumiči. I to, co jsem měl na Alfě, tak byly výškově a tuhostně nastavitelné pružiny. No dobrý, že s tímhle se dá otáčet přístupně, je to jak u předních, tak u zadních vlastně na autě. Takže s tímhletím, řekněme, s tuhostí si můžeme točit potom, jak se nám zachce. No, dražením kontramatky, to je první v pořadí, a následným otáčením toho dolního uložení nastavíme výšku toho tlumiče, nebo toho celého coiloveru, bez ohledu na jeho tuhost. Odražením této matky a vykroužením na závitu se potom nastavuje předepnutí pružiny, to znamená, jak ta pružina vlastně bude tvrdá, jak dlouhý bude mít chod. A tímto teda se potom došteluje tuhost samotného tlumiče. Jo, takže teďka Když ho nastavíme... Lukáš rozebral, tak ho nastavíme do té stejné polohy. Jo, pač jsem si s tím při tom unboxingu hrál. Nastavení tak, jak nám to přišlo, to znamená, když vám to přijde taky, tak budete vidět, jak bude to auto vypadat, když to tam namontujete. Jo, to si dneska ukážeme. To je cíl. Při montáži tady na tu věc žlutou. A jak to bude fungovat, si povíme jindy. Jo, protože jenom to nastavit výšku bude anabáze na spoustu hodin a pak si pohrát s těma tuhostma. No, Janek mě bude samozřejmě milovat, protože já to tak budu chtít 50krát zvedat a různě přenastavovat a tak. A na to jeho nadšení si počkejte zase třeba do dalšího videa. Jdeme instalovat. Tak, podotahovat stabilizátory a jsme dobří. OK, přátelé, tak podvozy máme nainstalovaný, už je to o den od montáže, už se s tím najeli nějaký kilometry. Janku, prosím tě, jenom po odstup. Takhle to teďka zrovna vypadá, je to plnohodnotně v, řekněme, továrním nastavení ten podvozek, takže my jsme s ním, nějak jsme ho nenastavovali, jenom jsme ho na to auto osadili. Janku, prosím tě, zaclomej s tím zepředu i zezadu, byste si udělali nějakou představu. A takhle. Je to lodička, přesně tak. Takhle to bude vysoký a takhle se to bude chovat, když ten podvozek stejně jako my vyndáte z krabice a nadáte na auto. Tím končí ten první díl. V popisku připomínám, máte odkaz na ty produkty. ShortShift teda nainstalujeme jindy, ale máte tam už odkaz a máte tam i slevu na všechny produkty z toho jejich shopu. No a v druhém videu s tímhletím vozem na téma tohohle podvozku se s Jankem pokusíme to auto nastavit tak, jak mně by se líbilo. Já bych to chtěl mít nižší a chtěl bych to mít výrazně tuší. Teďka se to chová jak plnohodnotně sériová Miata. To znamená, je to výrazně měkčí, je to výrazně houpavější a současně výrazně přetáčivější, což já ve skutečnosti ani pro sebe, ani na tu půjčovnu úplně nepotřebuju. Je zároveň problém, že tím, že to je na nízkoprofilových kolech, pneumatikách, tak nám to zhoršuje ty jízdní vlastnosti vzhledem k tomu, že ten podvozek je jakam měkký a odskakuje to a chová se ho trošku nepředvídatelně. Akor v tálých zatáčkách, tak na výjezdu to auto má tendenci jít do takový neúplně dobře čitelný přetáčivosti, takže se budeme snažit s ním jezdit a tak nějak postupně vylazovat. Nejdřív teda samozřejmě snížit co nejvíc to půjde, tak abychom neškrtali a postupně... Mně se vybila kamera, takže teďka navazujeme. Chceme vám hlavně říct, že aktuální stav je ekvivalentní sériové Miatě, což není špatně. Pro mě nicméně je to trošičku krok zpět, protože předtím to auto v mých očích fungovalo malinko lépe, ale vzhledem k té ceně toho podvozku je to věc, kterou bych skoro odpustil, ale já to odpouštět nemusím, protože víme, že ten podvozek je v poměrně širokým spektru nastavitelný, alespoň to o něm výrobce tvrdí. Čímž pádem my vám v dalším videu s tímhletím autem, o tomhletom podvozku ukážeme, jaký kroky jsme podnikli, co jsme jak přenastavili a jaký to má výsledky. Janek s tím autem už jezdil jeden den, já si ho teďka beru, jedu s tím z Brna po ose a budu s tím jezdit další 3-4 dny, než se dostaneme na to si s tím hrát. Takže další video o tomhletom tématu začne i mým uživatelským zhodnocením toho aktuálního stavu. Janku, ty se na to koukáš jak? Jako co mě se týče, tak mně to auto momentálně přijde tvrdý, ale uhoupaný, to znamená, že ten chod těch coiloverů je hrozně dlouhý. Aha. A chtělo by ho to zkrátit, takže v prvé řadě určitě půjdeme níž, 100%, tak aby to korespondovalo i s těma pneumatikama, které jsou nízkoprofilové, aby jsme využili jejich potenciál. Jo. A zároveň potřebujeme výrazně přitužit ty tlumiče samé o sobě, protože vidět, že když vlastně propružíme, tak ten chod se není schopný utlumit a vlastně to... Ukážeš to ještě na tom zadku, prosím tě? Jo, abyste měli představu o tom, o čem Janek mluví. Tak když on to takhle rozhoupne, jo, tak je tam ještě takový dozvuk. Jo. Houpe to vlastně na celém autě vlastně až dopředu. Takže to bude první, co uděláme. Jo. Stvrdíme a snížíme maximálně tak, abychom téměř dřeli
a potom to budeme upravovat směrem kousek nahoru. Protože i podle pouček, podle kterých se vlastně ladí závodní auta, tak nejdřív snížit tak, že dokud nedřete, protože pokud nedřete, jste furt vysoko. Ano. Takže nebojte se, nebude to žádný low and slow, bude to furt Miata, se kterou bude zábava, to je můj cíl. A těšte se na příští video. Díky za vaši pozornost, díky za váš čas, běžte se podívat do popisku, klidně si to kupte, máte tam slevový kód CKK, tady je webovka, tam to můžete všechno spáchat. No a my jdeme na tom dál zase vyšívat na tom všem. Buďte zdraví a pokud to aspoň trochu jde, tak cestujte klasikou. Zdaric! Čau.